dnešním díle videorubriky Za volantem vás opět čeká jeden netradiční rozhovor. Tentokrát se ale volantu jen tak nepustím. Budu totiž dělat osobního řidiče osobnosti tak známé, že dost možná z hlediska hlavního vysílacího času, stráveného na obrazovkách televize tady v Čechách, nemá žádnou konkurenci. Tak se pojďte podívat, pro koho si vlastně jedu a čím dneska pojedeme. It's too late now to turn around and back again. I made my bed and now I lay my head. Lucko, já tě vítám u nás v Motorvizi Za volantem. Je mi velkou ctí, že jsi na nás udělala dneska čas. Teď jenom ale na vysvětlenou, proč ty seš ve svém vlastním autě na místě spolujezdce. Já jsem se rozhodl, že ti dneska budu dělat řidiče na tvém denním programu. A máme pro tebe možná i překvapení na závěr, že si taky zařídíš. Tak. To je úžasný, nechceš mi dělat řidiče každý den. To je super den, mám řidiče svýho vlastního, mám překvapení nachystaný, no tak co víc si přát, to je úžasný, tak jdeme na to. Otázka na tělo, uvidíme, jak nám to spolu půjde dnes. Přesně tak. Není náhodou, že s tebou jedeme právě dneska. A zrovna tady, v tomhle autě, tak prozraď našim čtenářům, kam vlastně jedeme a proč. Jedeme na Bulovku a to přímo na neonatologické oddělení za panem primářem Martinem Čihařem. Uhum. A je to proto, že, a já si myslím, že už spousta čtenářů to určitě ví, já jsem patronkou neonatologického oddělení nemocnice na Bulovce, mám nadační fond Lucky Bee a pomáháme právě předčasně narozeným miminkům. Takže na Bulovku jezdím poměrně často a vždycky se tam těším, přesně tak. Já když tě tak poslouchám, tak si vlastně uvědomuju dvě věci. Za prvý, že bych se tam hrozně rád s tebou podíval, že tak jako hezky o tom mluvíš a umím si to představit, řekněme, jenom v tom pozitivním slova smyslu. Ty si mi už jako mimo kameru nastínila, že vlastně bohužel jako dneska to úplně možné nebude. A druhá věc, co si uvědomuju, že je vlastně super, že sedíš na tom místě spolujezdce, protože ty jak vyprávíš, tak to by bylo škoda tě zastavovat kvůli provozu nebo kvůli ostatním řidičům. Jak to teda teď tam je s těma návštěvama? Já bych tě tam ráda vzala a sama bych tam ráda šla. Teď je to momentálně tak, že díky nepříznivé koronavirové situaci samozřejmě návštěvy povoleny nejsou. My jsme byli na Bulovce minulý týden předávat chobotničky, tak jsme vlastně museli předávat venku. Nemohla jsem navštívit úplně jako přímo oddělení, což mě strašně mrzí, protože se ráda setkávám s maminkama, dívám se na miminka. Dobře, když o tom tak krásně mluvíš, úplně si mě nalákala, řekni mi, jak můžeme pomoct i my, běžní smrtelníci. Jsem moc ráda, že designuju spíš než vyrábím, to je to správné slovo, různý produkty, kterým říkáme LB produkty, protože to je vlastně jako ze zkráceniny Lucky Bee. Tak vyrábíme LB produkty a jsou to náramky, jsou to, já nevím, a náušnice, trička, hrnečky, kšiltovky. Je to prostě spousta různých produktů a každý si může vybrat svůj produkt, který se mu líbí, ten si zakoupí a udělá si radost a zároveň jim vlastně pomůže předčasně narozeným miminkům, protože část těch peněz jde na tu neonatologii. Takže ta pomoc je taková jako konstantní. Jo, takže hned po dnešním natáčení jdu k tobě na web a jdu se tam podívat, co krásného, řekněme, tam bylo pro mě. Je tam, jenom řeknu ten web, je to www.luckybee.cz a tam si najdeš na obchod, pokud se budeš podívat na produkty, anebo si tam přečteš právě i různé věci o neonatologii, celý ten příběh, novinky a tak dále. Teď ale něco málo v autech, protože sedíme v autě a natáčíme v autě, což možná je pro tebe i trošku neobvyklý. Ty seš jeden z největších řečníků, možná nejlepších tady. Řekni mi, už jsi někdy něco točila v autě nebo natáčela rozhovor v autě? Děkuji za lichotku prvně. Rozhovor v autě ne, to je pro mě premiéra. Je pravda, že teda, když sednu do auta, tak telefonuju. To je prostě takový moment, kdy já mám nejvíc času vyřídit spoustu telefonátů a věcí. Takže já v autě většinou telefonuju, samozřejmě musím dodat, že mám handsfree a tohle to je poprvé. Tak Lucie, teď teda opravdu o autech. V čem to vlastně sedíme? Tak sedíme v krásném autě, já myslím, že to teď všichni vidí, jak je nádherný to auto i vevnitř a zvenku je možná ještě hezčí, těžko říct. Sedíme v DS7 Crossback, E-Tense,
A to je strašně důležité říct, protože to není tvoje první DS-ko, že jo? Není, no, není, je to druhý. Je to druhý, já jsem měla první zlatý, mýho žluťáska, zlaťáska a tak, jak mu, zlatíčko, jak mu říkali děti. A to auto jsem se strašně oblíbila a docela s těžkým srdcem jsem se s ním loučila. Na druhou stranu jsem se strašně moc těšila na tohle nový auto, který jsme pojmenovali Malina, Srdíčko a tak. Máme vždycky takovým autem opravdu osobní vztah s dětma. Řekni, barvu si vybírala sama. Sama, opravdu. Sama. Mm-hmm. Já jsem viděl vůbec poprvé na tvém autě, jo, a musím říct, že opravdu jako moc hezká. Je to taková jako, sedí to k té, a teď samozřejmě v tom nejlepším slova smyslu výstřednosti toho auta, protože prostě nepotkáš ho na každém rohu a zároveň určitě ne v této barvě. To mám ráda, já mám ráda vždycky trošku jiný věci, které člověk jen tak nevidí, mám různou radost. Strašně cením toho, že ty jsi přijela dneska s tím autem a bylo strašně čistý. To jestli bývá vždycky takhle čistý, tak to opravdu chválím, protože nejenom, že většina žen rozeznává auta a nechci nikoho urazit podle barev pouze, tak zároveň, řekněme, nemají úplně takový zájem jako ty, takže opravdu jako klobouk dolů. Děkuju moc, tak samozřejmě chystala jsem to trošku na dnešek, to řeknu pravdu, protože vzhledem k tomu, že mám dvě děti a občas děti svačí v autě, anebo i já jim v autě, tak nějaký drobky se tady najdou. Ty jsi zmínila ten E-Tense. To je poměrně důležitá věc pro značku DS Automobiles. Ty konkrétně máš teda DS7, to je plug-in hybridní záležitost. Slyšel jsem, že ses na ní hodně těšila. Moc, moc. Tak teď se pochlup, co konkrétně tě tolik na ní lákalo a jaké jsou první dojmy, protože už nějakou dobu to auto máš. Tak samozřejmě ochrana životního prostředí, otázka ekologie a tak dále, to je první věc. Nikdy jsem nejela v hybridu. Nikdy jsem neměla vlastně ani elektromobil a tady se mi líbilo, že to je kombinace obojího, že jako bych šla úplně do elektro, ale chtěla jsem si vyzkoušet, jaký to vlastně je. A musím říct, že to je super. Já vlastně přijedu domů, strčím auto v zástupce do nabíječky. To je prostě něco úžasného, jo. Já vlastně kam to spěje, ta technika dopředu, protože jako vždycky se nabíjím mobil, že jo, nabíjím iPad, nabíjím spoustu různých věcí, ale auto jsem ještě nikdy nenabíjela, to je taky moje poprvé. A je to fantastický. Řekni čtenářům, jak náročný to je to nabíjet. No tak jako strčíš do nabíječky, strčíš do auta a hotovo. Ale víš, proč se ptám, jo? Protože řada lidí se toho bojí. To je vlastně nová zkušenost. Ono to není nic složitějšího, ale představ si, kdyby si poprvé šla tankovat, tak taky vlastně si říkáš, jako, jak se to jo, asi dělá. Jo, je pravda, že jsem si taky říkala, jako, že to nebude moc jako složitý a tak, ale je to prostě naprosto jednoduchý. A jako ani, já jsem se totiž spíš složitý, ani ne tak, jako strčit samozřejmě auto do nabíječky, jako to, že budeš potřebovat nějaký extra přívod a tak dále, což ne, úplně mi stačila prostě obyčejná zásuvka, co mám v garáži. A je to opravdu tak, že jediný co teda, tak jak člověk na to není zvyklý, tak se mi párkrát stalo, že jsem si to auto zapomněla nabít. Takže jde o to vytvořit si nějaký ten rituál a zvyk, vlastně, že přijedeš a první co je, tak strčíš auto nabíječky. Protože nějaký týden už ho máš, nějaký první dojmy, protože je to trochu jiný samozřejmě než i to ovládání, myslím, než normální auto. Máš tady třeba ten režim té rekuperace a zároveň se k tomu vážou některé výhody, nevýhody, myslím třeba ty elektrické značky, takže můžeš všude parkovat. Co se ti líbí a co tě překvapilo, jak se to chová jinak to auto? No, co bylo úplně neuvěřitelné pro mě, je ticho z toho vozu. Že vlastně, když nastartuješ, tak je to úplně tichonký. No a pak samozřejmě neskutečná výhoda a to je to parkování. Že člověk prostě pohodlně může zaparkovat v centru Prahy. Já často jezdím do centra, vždycky jsem měla problém s parkováním a teď vlastně můžeš zaparkovat kdekoliv, okay, úplně všude, bez problémů, neřeší žádný vlastně placení a tak dále, tak to je hrozná výhoda. A teď ještě, řekněme trochu zpátky v čase, tvoje první auto. Ježíš, moje první auto. Tak to byl Renault Twingo. No víš, tak jsi zůstala u těch Francouzů. Zůstala jsem u těch Francouzů, přesně tak. Renault Twingo a byla jsem strašně spokojená. To bylo malinkatý autíčko, řekla bych přesně pro mě. Měla jsem čerstvě řidičský průkaz, takže to je takový holčičí a snadno jsem zaparkovala taky všude. Všude jsem se vešla, taková větší nákupní taška, jako já jsem byla spokojená. A pak jsem měla zase francouzský auto. Měla jsem Peugeota 206 CCčko, což bylo úžasný, protože vlastně to byl kabriolet.
Pochodem, když teda zůstáváš u těch Francouzů, DS-ku se mimo jiný veřejně přezdívá stělesnění francouzské avantgardy na čtyřech kolech. Co to pro tebe znamená? Teď nemyslím třeba všechny ty tvoje francouzské auta, ale to, že ty Francouzi mají prostě nějaký vztah k tomu designu a že to auto nějak přesně vypadá. Tak, má to šmrnc to auto, má to charisma. Jo, řekla bych, že prostě to je auto, do kterého si sedneš a vytvoříš si k němu okamžitě vztah, nezůstane ti lhostejný. Přesto auta, do kterých si sedneš a je to takový, jako, že k tomu nemáš žádný vztah a jenom v podstatě to bereš jako dopravní prostředek z bodu A do bodu B přejet. Když to tady v tom autě trávíš docela jakoby rád ten čas, protože já trávím hodně času v autě, protože jezdím do práce, zácpy, vozím děti do školy, ze školy na kroužky a tak dále, takže jakoby opravdu v tom autě trávíme hodně času a to auto je prostě příjemný. Designově je krásný, je pohodlný a děti tady mají vlastně vzadu DVDčka, takže se můžou dívat vlastně i jakoby na filmy, na pohádky. Mně se hrozně líbí tady ve prostředku ten krásný displej, kde máš přehledně všechno vlastně napsaný. A co využívám docela často, to je skvělá služba, to je vlastně to ovládání hlasitý, protože vlastně když potřebuji přeladit stanici, nemusím se dívat, nemusím hledat, kde co je a krásně si přeladím, co potřebuju. Lucko, my teď přijíždíme teda na Bulovku. Doufám, že se tady nestratíme. Ty určitě ne, já možná jo. Já vás provedu, tady se určitě nestratím. Já to tady znám dokonale, protože já vlastně sem jezdím už od malička. Já bydlím na osmičce, takže na Bulovce už jsem byla jako dítě. Tady na chirurgii docela často, takže já to tady znám dobře. Na všech odděleních možná. A co nás tady čeká? My tě za chvilku vysadíme, ty budeš mít svoje povinnosti. Tady je, ježišmarja, tady jsme u porodnice. Ano. Hned tady jsem rodila vlastně obě svoje děti. Takže hezké vzpomínky. Lukýska i Lindušku, přesně tak. Já mám k Bulovce vztah vlastně, takže teďko přijíždíme vlastně k porodnici tak ale z druhé strany. A tam půjdu za panem primářem Martinem Čehařem domluvat věci, které potřebujeme spolu probrat. Takže my tě vysadíme, tvoje auto někde zaparkujeme a v podstatě za chvilku pro tebe přijedem. S tím překvapením. Takže se musím rozločit na chvíli se svým autíčkem. Přesně tak. It's too late now to turn around and back again. I made my bed and now I lay my head in it. Lucko, já jsem ti v druhé části slíbil něco netradičního, nový zážitek, takže proběhla taková výměna rolí, ty se teď svezeš něčím novým, zajímavým, no musím mimochodem říct, že určitě budeš lepší řidič než já moderátor, tak určitě ta výměna nebude ničemu vadit. Ty moderuješ skvěle náš rozhovor, já si vůbec nemůžu stěžovat, takže to není pravda. Ale mě baví řídit, takže já jsem ráda, že jsme si teďko prohodili role a že jsem teďko vlastně řidička a baví mě to, no. A musím říct, že do ruky mi to padlo skvěle. Já myslím, že by k tobě skvěle šel ten bílej volant. Mně se totiž strašně líbí ten volant, to jsem chtěla říct, nebereš slova a čteš mi myšlenky, protože přesně se říká, ten volant je úžasný. Úžasný, jako strašně hezky zbarvený, ten volant je krásný. Dobře se drží, no. Každopádně sedíme v o trošku menším autě, tohle je DS3 Crossback, takže malý SUVčko a taky je to E-Tense, ale tady je to čistě elektrický. Je to příjemný, je to takový útulný, musím říct, takový jakoby trošku zmenšení na toho mýho mi to připomíná, ale mám pocit, že je trošku nižší, není? Nebo aspoň Je. Ten koncept elektrifikace, ten čistým elektromobilům nahrává jenom v těch menších autech. Uměla bys si představit ty, třeba do budoucna, že bys měla jedno takový městský vozítko, třeba jako druhý auto do rodiny, právě elektrický, čistě elektrický? Určitě, já musím říct, že to je opravdu pohodlný mít to elektrický auto a že do města si to umím představit. A samozřejmě i čím menší to auto je, tím je to lepší po Praze, obzvlášť kvůli parkování a tak dále, takže se pak vejdeš do menších děr a najdeš snadněji vlastně místo k parkování. Takže si to uměla bych si to představit. Tam by byl asi problém, jsem se ještě nestačila podívat, jak je vlastně velký kufr, takže to nevím, jedině potom nějaký delší cestování, ale ono to ujede jenom vlastně 150 km, takže ne, vlastně neujede. 150 máš teď a jsme na půlce baterky. Takže no teoreticky, super. Jako
třeba mezi 300? 250 a 350. Tak to jo, tak to už je docela dobrý, to už se dá jakoby relativně někam dojet, tak to není jako vůbec marný. Ano, to je tak, že vlastně s takovýmhle autem by si neměla jezdit úplně jako do Brna a zpátky, ale pokud to auto, a teď mi nahrála krásně na moji další otázku, pokud to auto používáš primárně ve městě nebo dojíždění okolo města, tak samozřejmě to smysl dává. A ta otázka, jak nejčastěji používáš ty auto? Je to opravdu na cestě do práce, z práce, nebo často jezdíš i někam dál? No, úplně nejčastěji samozřejmě je to po Praze, jízda po městě, protože jezdím do práce, z práce, ráno s dětma do školy, ze školy, na kroužky, na nákupy a tak dále. Takže ta jízda je u mě nejčastější ve městě, je to po Praze, ale samozřejmě jezdím po celé republice. Teď teda ne, protože nemáme akce. Ale ať neprokecáme všechno o autech. Něco o tobě. Jak dlouhá byla ta cesta, když se budeme bavit o tomhle vrcholu, o tom, že tebe vídáme skoro každý den na televizních obrazovkách? No tak si představ, že teď v srpnu to bylo 21 let. Přesně 5. srpna to bylo 21 let, co vlastně usedám ve studiu televizních novin. Já si pamatuju, promiň, že ti do toho skáču, jak loni si slavila těch 20 let a jak ti udělali tu hezkou oslavu v přímém přenosu, tak fandil jsem ti, takhle to řeknu, viděl jsem to. Bylo to krásný, takže ten čas strašně rychle letí, protože vlastně jsme oslavili 21 let a já jsem teda v televizi asi 22, možná 23 let a na obrazovce 21, ale je to jako kdybych tam nastoupila včera. Je to jako kdyby se člověk otočil, uběhl jeden den a takhle uběhlo 21 let, což je neuvěřitelný. Takže se vůbec nemusím ptát, jestli tě to ještě pořád baví. No, nemusíš, protože vlastně tím jsem odpověděla, baví. Je to věc, která mě baví a já jsem nikdy nechtěla dělat stereotypní práci a tohle stereotyp rozhodně není, protože každý den přichází nové informace, dějou se nové věci, takže člověk se nestačí nudit. Je u zdroje informací, má to v podstatě z první ruky a předáváte informace dál. Teď mi řekni, ta cesta, samozřejmě mluvili jsme o tom, že to je 20 let, že to je strašně dlouho. Co tomu předcházelo, nebo řekněme, co člověk musí v tom životě dokázat, aby se dostal takhle nahoru? Tak já myslím, že jsem byla spíš ve správný čas na správném místě, jak se říká, a na štěstí. Mi štěstí přálo, protože samozřejmě spousta lidí, co by chtělo moderovat hlavní zpravodajskou relaci a může to dělat v podstatě jenom pár lidí. A můj životní sen to nebyl. Jo, jsou lidi, kteří opravdu to chtějí dělat a je to jejich prostě životní sen, nějaká náplň. A já jsem sice studovala vyšší odbornou školu publicistiky a připravovala jsem se tudíž na profesi někde buď, ale nebyla jsem si ještě přesně jistá, jestli chci být v rádiu, v televizi, nebo jestli chci psát do novin, do časopisu. Takže jsem nebyla rozhodla, ale potřebovala jsem vlastně praxi. Do školy a protože nová sídlela za rohem od mý školy, takže jsem tam přišla s tím, jestli by mě nevzali na praxi. A oni řekli, že ne, že na praxe neberou, ale ať tam nechám životopis, že se uvidíte. Já jsem napsala životopis, pak jsem ho tam přinesla, nechala jsem ho tam na recepci, dostal se někam dál pravděpodobně a asi po 14 dnech se mi ozvali s tím, že by mě teda nakonec přijali, ale jako pomocnou redaktorku ve zpravodajství. Takže já jsem vlastně začala pracovat ve zpravodajství jako pomocná redaktorka, tam jsem byla rok a něco a po té době vlastně za mnou přišla tehdejší šéfredaktorka zpravodajství Věra Dušková, na kterou neustále myslím a tímto ještě jednou děkuju, jestli se na nás dívá a nabídla mi právě tuhle tu práci. A tam jsem očekávala právě to, že se mě zeptá na to, jestli nechce točit reportáže a ona mi tam nabídla vlastně moderování a rovnou těch televizních novin, což teda byl pro mě neskutečný show. Asi nikdy si neodpočinula, že by si šla dělat právě tu redaktorku do terénu, ne? Ne, to jsem nikdy nedělala, neskoušela a já jsem vlastně nevěděla, jakým vlastně kam, jakou cestu zvolit, kam jít, ale když jsem dělala tu pomocnou redaktorku, tak zatím nebře, já jsem vlastně nějak ani nepočítala s tím, že bych v televizi zůstala. Já jsem si myslela, že tam odbydu nějak tu praxi, že tam chvilku prostě pobudu a uvidím. A takhle mi osud vlastně nabídnul tuhle tu cestu, tak jsem ji přijala a jsem za to strašně ráda, no. Myslím si, že jsem udělala asi dobře. Musím ještě říct jednu věc, protože já jsem točila vlastně trošičku takový jakoby nachytávky do Ptákovy, nachytávala jsem různě lidi. A když mi tenkrát Věra vlastně dala tuhle tu nabídku, tak já jsem si myslela, že pro změnu nachytávají mě, že to je skrytá kamera. Takže jako opravdu jsem si koukala, kde kdo je schovaný nebo kde je ta kamera. Stejně tak
si i ty občas odpočíneš od televizních novin a ty možná víš, kam mířím. Mířím k tvým hereckým rolím, protože nedávno jsme tě mohli vidět v Ordinaci. To bylo velmi milé překvapení, že člověk vidí takového člověka, jako seš ty, i jinde. Co ty a to herectví? Mě to moc baví. Já musím říct, totiž můj dědeček pracoval v ruchovém studiu na Barrandově. Aha. A já jsem jako vlastně malá holčička jezdívala za ním, dívat se, jak vlastně ty ruchy vznikají. A občas jsem tam měla takovou jako roli, že třeba vystupovali děti z autobusu, tak tam bylo víc dětí a vytvářeli jsme různé ruchy a křičíme a tak. Já si na to pamatuju, strašně mě to bavilo, moc mě to zajímalo. Děda mi vždycky ukazoval klapot koní, déšť, různé věci, on uměl neskutečný zvuky vyloudit, jo. A Zdeněk troška režisér akorát dělal pohádku Princezna Zemlejna. A jestli bych nechtěla jít právě na ten konkurs, tak jsem tam tenkrát šla, ale nebyla jsem vybraná, tak to byla taková moje první vlastně zkušenost s tím jít někam jako na konkurs. No a pak vlastně mi přišly různý takový jakoby malinký herecký role, za který jsem vždycky byla ráda, protože jsem si přesně, jak říkáš, trošku odskočila z těch televizních novin a byla to taková zase jiná zkušenost a moc mě to bavilo. Takže já jsem vlastně měla takovou mini roličku v Ulici, v Comebacku. To je jako hodně zajímavá zkušenost, nebo se pletu? Tak já jsem tam hrála, já jsem v podstatě skoro všude hrála sama sebe. No v podstatě všude. Dáma a krása moderovala, takže jsem byla na pódiu, moderovala jsem jednu módní přehlídku. V Ulici jsem, myslím, zaučovala někoho, jako co se týče moderování. V Comebacku jsem přišla za Markem Vašutem, jestli už jedeme, že mu to nějak moc dlouho trvá. A v Ordinaci jsem hrála vlastně taky sama sebe, protože tam byla výměna manželek, tam se to jmenovalo jinak. Teď máme jeden pořád na televizi Nova, který dlouhodobě je velmi úspěšný, teď už je 7. řada, ať nedělám reklamu, prostě tvoje tvář má známý hlas, kdy tvojí tvář uvidíme v tomhle populárním zábavném pořadu. Já jsem ráda, že jsem vlastně usedala dvakrát nebo třikrát v porotě. Tvoje tvář má známý hlas a je to úžasný projekt. Třeba děti to mají hrozně rádi. My se opravdu díváme, protože děti to zbožňujou. Tak já jsem nabídky dostala, aby účinkovala. To se přiznám dokonce několikrát opakovaně, ale já nemám odvahu do toho jít. To se přiznám taky dobrovolně. Já když jsem tam viděla, jak úžasní lidi tam jsou, jak skvěle zpívají, skvěle tancujou, skvěle hrajou, všechno dohromady, tak jako pohybu se nebojím, nějakého jako hraní taky ani moc ne, ale toho zpěvu. Toho zpěvu, jo, takže jsem do toho zatím nešla. Ale víš co, tam jako na rovinu v té tváři, jo, tam je to vždycky, že jako ten Adam třeba Myšík, se kterým jsme dělali rozhovor, byl výjimečný v tom, že uměl jako skvěle kombinovat všechny ty tři parkety. Tancování, zpívání, hraní. Ale jsou tam lidi, já bych řekl, že důležitý je, že ten člověk je populární, což ty samozřejmě seš, to je největší předpoklad, ale každý umí něco, vždycky je důležitý jako se nějakým způsobem převtělit, takže říkáš, jako je to na tom, aby člověk tě přemluvil, jo? Jo, možná, no, bych měl třeba jako dlouhý přemlouvání, ale je pravda, že jako ta nabídka fakt přišla několikrát a já jsem vlastně jako neměla odvahu ani na ten casting jít, protože prostě ten zpěv bych určitě nedala. Když na to s dětma koukáte, komu fandíš teď v téhle řadě? Nebo v téhle řadě všem, to je hrozně těžký říct jakoby jednoho člověka. Všichni jsou úplně úžasní, ale Erika Stárková, tak ta mě překvapila hrozně moc, takový velký překvapení pro mě. Ta taky mimochodem na poprvý odmítla. No a to nevím proč, protože ta je úžasná, ta je prostě zpěvačka fantastická, ale oni všichni jako nemůžou jenom tu Eriku takhle vyzdvihovat, protože všichni tam jsou úplně skvělí. Dobře, ať tě nezdržuju, jsme skoro v závěru, shodou okolností, jak už tak nějak ústřední téma tohohle rozhovoru znělo, a to je Lucky Bee, se dostáváme do blízkosti kanceláří na Dace, kde tě za chvilku budeme vysazovat. Máš něco, na co bys chtěla naše čtenáře, diváky pozvat, nebo co bys jim chtěla takhle vzkázat závěrem, aby, řekněme, s tobou byli v nějakém
spojení, aby s tebou zůstali v kontaktu? Tak tady už jsme to zmínili, aby byla ráda, kdyby se třeba podívali na naše stránky, aby vlastně věděli, co to Lucky Bee je, co všechno děláme, čím se zabýváme, najdou tam veškeré informace. Já tam určitě půjdu, ale a věřím, že se někdy potkáme. Teď tam máme novou kolekci, nechci říkat, že za chvíli budou Vánoce, ale ono bohužel ale to tak budou, je. No. A každopádně určitě se musíte dívat na televizní noviny, abyste věděli, co se děje. Tam se vídáme v podstatě každý den, takže určitě televizní noviny a těším se na vás. Tak my ti držíme palce na dalších 21 let v televizních novinách z Rhy. Je to hezký. A možná by se ještě slušilo zeptat se, protože já jsem nechtěl hned na úvod tvého řízení s DS3 nějaký jenom velmi stručný jízdní dojmy. S elektrickým autem, s bílým volantem. Jak se cítíš? Skvěle. To je asi jediné slovo, které bych použila na tu jízdu. Tak už jak jsem si sedla, tak prostě ten interiér je moc hezký. Volant do ruky padnou skvěle. Úžasný. Musím říct, že se mi líbí i tady ten design. Takový ten kosočtverec, což je jako ústřední motiv tak, toho DSK. Potom kamera to musí zabrat, abych věděla, lidi věděli, o čem mluvím. To je opravdu moc hezký. A jak je to tichoučky, jak je to úžasný. Já jsem spokojená moc s tímhle tím autem a vřele doporučuji všem lidem, kteří přemýšlí, jestli jít do elektromobilu nebo ne, tak za mě rozhodně ano. Protože já jsem se toho bála taky. Já jsem opravdu jakoby dlouhou dobu chtěla a strašně jsem váhala a teď jsem, myslím, že jsem udělala nejlepší možnou věc, kterou jsem mohla udělat. A snad zase brzy někdy DSkem. No, já samozřejmě děkuju za dnešní milý překvapení, za to, že jsi mě takhle krásně vozil na mý schůzky, to bylo super. I za to, že jsem se mohla svést v tomto krásném voze, bylo to úžasný, je to krásný zážitek pro mě a děkuju vůbec, že jsme takhle udělali takový společný rozhovor možná. A strávili hezky dopoledne. Takže za mě jakoby palec na nahoru, jak říkáme u nás ve sportovních novinách. Tak jo, palec nahoru tobě a zase nikdy. Budu se těšit, krásný den všem, mějte se hezky a hlavně, ať jste všichni zdraví.